speciálního, kouzelnický trik, to je super, kouzlo miluju, jdem na to? Úplně kouzelnický není, určitě jako správná vědkyně budeš vědět, jak ho vědecky vysvětlit, tak to se zdává. Tak budeš potřebovat skleničku, vodu a takovýhle malý kousek papírku. Do skleničky naliješ trochu vody. Tak to bude stačit určitě. Vezmeš papírek, na skleničku takhle přiklopíš a otočíš. A vidíš, drží. Ty jo, tak to je super. Evi, měla si vysvětlovat a ne mi tenhle ten trik ničit. Teď víš, že by to stejně dlouho nevydrželo. Ale mohli jsme ještě aspoň chvíli počkat. Já to raději vysvětlím. Dobře. Papírek nám na skleničce držel proto, že vzduch ze sporu tlačí na papírek větší silou než voda směrem dolů a proto ten papírek krásně drží. Samozřejmě to nevydrží věčně, takže jsem papírku raději pomohla. Tenhle ten trik si určitě můžete vyzkoušet i doma, ale raději v koupelně anebo venku. Mějte se krásně a noste pláštěnku. Ahoj!